mu prostě nedáš. Ještě mě zabijou, vole. Proč tak mě chránil, vole? Tak ani mě vyčele. Říkej bacha, jo? Já ho na piče vidím. Pičo, vole. Ahoj, vole. Ten zvuk tam je, ne? Jo, je. Jsi to dramatičnější, ne, vole. Pičo, vole. Takový slova do toho říkáš. Tam dáš nějakou hudbu. Jo, nestál v té bráně. Bráně to v pohodě. To přiletěla i třeba. Ty mi tady mám zabili, ty vole. Pičo, kurva, vole. To tam nevšichni chceš, že? Kde? A už mě bolí ruka. Počkej, teď. Zvedni trochu, musím právě sledovat.